Zlato, podej mi ještě toho buřta. Ty hele, tak takhle jsem si to bydlení nepředstavovala. Pozemek sice máme, ale co ten stan? Zděné domky na klíč.cz. Máte pozemek a chcete stavět? Vše pod jednou střechou a bez starostí vyřešíte na zděné domky na klíč.cz. Výstavbu zděných domů i dřevostaveb zahájíme do 10 dnů od stavebního povolení. Rychlost, spolehlivost, kvalita. Zděné domky na klíč.cz.